bychom nejraději viděl někde úplně jinde. Jeho příběh budeme vyprávět po zprávách v 9:30. Ty jsou připraveny přesně za půl minuty. V Jižní Koreji padají rekordy. Sledujte s námi mistrovství světa v atletice. V živých vstupech a reportážích Tomáše Kohouta. Po celý den přímo z netu. Nejlepší atletika. Ona tam snad dlouho. Není pravda, ty. Je to možný? Radiožurnál 9:30. Pavel Prouza a zprávy. 9:30. Věřitelé letos o prázdninách zavalili soudy žalobami proti svým dlužníkům. Chtějí se tak vyhnout vyššímu soudnímu poplatku, který začne platit už za několik dnů od 1. září. Některé typy sporů se potom prodraží až trojnásobně, například poplatek z návrhu na vydání elektronického platebního rozkazu na 15 000 a vzroste ze současných 300 na 800 korun. Věřitelé proto mají s dlužníky mnohem menší trpělivost a nároky žalby velmi brzy po splatnosti. Stavíná růst žalob podporuje i soudce Martin Slováček.